Už usnul. Ahoj, my vás zdravíme z dalšího seriálu dílu Hovory ze země, protože vlastně všechny tyhle ty hovory, které jsou, probíhají opravdu na zemi. V tuhle chvíli teďka jsme v Beskydech, opět v Beskydech, a vedle mě je host, který ho pro vlastně hudební publikum nemusím ani představovat, ale ty, co moc nesledují hudbu, tak Petr Fiala. Ahoj, čau. Kdo je vlastně Petr Fiala? No, Petr Fiala je tatínek 5 dětí, dvakrát rozvedený šťastný chláp, hudebník, který bydlí v Beskydech na polosamotě a je mu tam dobře. To je krásný, ale to je super, protože spousta lidí, když já se jich zeptám, kdo vlastně jsi, tak mi nedokáže úplně odpovědět, tak to jste zmáknul úplně na jedničku. Kámo, dva rozvody, terapie, všecko. Rozumíš, nejlíp to řekl Keith Richards z Rolling Stones, který říkal, tak já jsem si dal tu práci, aby zjistil, kdo jsem, co jsem, a tady ty nesmysly, pak se ti žije líp, jo, nemusíš to řešit každý den, když to víš. To je super. No. Protože, že jo, víš, že moji cestu vlastně zastavila koronavirová pandemie, epidemie, a často takhle cestu na té koloběžce, tak samozřejmě i tady v tomto díle se tě zeptám, co ty a cestování? Já mám cestování strašně rád, projel jsem kolem 30 zemí a vždycky, když někam vyjedu, tak mám takovou fázi, kdy se na to strašně těším, ale pak přijde ten den, kdy mám jet, a záškodníci ve mně mi říkají, nikam nejeď, zůstaň doma, tady to znáš. Proč tady to říkáš? Nevím, protože prostě máme v sobě i ty veselé stránky, ty smutné nebo světelné, temné, všechno. Jasně. Prostě snaží se mě zastavit, a to musím překonat. Jo, i když jsme jeli s kapelou do Číny, nebo když jsem byl letos v únoru, ještě než vypukla tady ta pohroma, tak jsem letěl do Manchesteru, jen tak, na 3 dny za kámošem, na fotbal, na kapely se podívat a tak. Tak vždycky tam proběhne taková ta fáze, že zůstaň, nejde to možná. A vždycky, když vyjedu, je to bomba, jako je to fakt bomba. Přistanu někde a říkám si, jak jsem mohl být takový kretén, abych na ty rodné hroudě zůstával tak dlouho bez přerušení, protože to cestování je neskutečně důležitý, protože vystoupíš ze své bubliny, osvěžíš se a daleko líp pak snášíš život konkrétně tady v České kotlině, jako není život úplně snadný, že? Mm-hmm. No. Já vím, že ty jsi byl v Číně, byl jsi v Mongolsku, byl jsi ve Spojených státech, prostě všude možně takhle, na Sri Lance jsi byl, v Thajsku, všude možně. Kdyby jsi měl porovnat, jaký ty lidi vlastně jako, protože stačí, že jo, někdo říká, potřebuješ měsíc na to, aby si poznal tu zemi, ale to já si osobně myslím, že to takhle není. Jaký ty lidi vůbec jsou, kde třeba v Číně, v Mongolsku, jestli se nějak od sebe liší v Americe nebo v Thajsku, jak to vlastně vnímáš? Tak já jsem byl všude jako turista, dá se říct, jo. Takže to není jako úplně ten nejlepší způsob, jak tu zemi poznat. Nejlepší je tam se prostě přestěhovat, pracovat a zažít všelijaké ty prcačky na úřadech a všechno možné, abys viděl, jako zažít toho loket, nejenom jako, že si koupíš rezort a pak si 14 dní koupíš to toho. Ale tak jako když vyrážíš, tak to poznáš. No tak prostě v porovnání s Evropou je Asie, mně se nejvíc líbí Asie, protože tam lidi přijdou nejvíc veselí, nejvíc životaschopní a nic moc nehrotí. I vztah ke smrti mají daleko lepší než my. Já myslím, že tady furt žijem, jako kdyby nikdo neměl umřít, jako jo. Je to strašný tabu a to taky k ničemu. No tak Amerika se mi taky líbila moc, ale spíš jako země, jo, a mám pocit, že ty lidi fakt jsou tam, jakože ten Matrix ještě horší než tady, jo. Ale prostě vždycky k něčemu tíhneš, nějaký lidi přitahuješ, máš něco rád, já třeba mám strašně rád různý okrajový čtvrti velkých měst, jo, strašně mám rád, když jdu v noci po nějaké dlouhé ulici plné fast foodu, jo, kde si od každého něco dám. Svoje oblíbené závitky. No, závitky na 100 způsobů, ale u toho kecám s těma lidma, jo, nebo třeba přijedeme do Londýna a dáme si tam ty fish and chips, víme, jaký je to humus, ale stejně si to dáme, úplně jsme blažení, jako jo, že prostě je to osvěžující to cestování obecně. Protože pak můžeš zavadnout, je to vlastně, když to trošičku jako nadsadíš, tak je to jako by si žil prostě pořád na jedné zahradě, pořád v jednom domku, ale máme k dispozici celý svět, že jo, nemusíme jako tady na tomhle pět. Ty si tady, ano, pojď. Jenom dopovím, to strašně rád se vrací, strašně rád se vrací. Velmi rád se vrací sem domů. Strašně. Jo, to máme stejně. Ty jsi zmínil tu smrt, mě by zajímalo vlastně, jak ty vnímáš smrt? Protože opravdu pro spousta lidí je to obrovitánský tabu a já si myslím, že
Je to jeden z těch důvodů, proč lidi mají strach, že se bojí, že umřou. No tak ty znáš někoho, kdo neumřel? Neznáš. nikdo takového nezná. No tak já jsem do určitého věku začal jsem to brát tak, že vlastně si vážím každého dne, jo, zní to strašně pateticky, ale ono těch dnů není tolik. Jo, mě 56, dokážu si spočítat, umím počítat na prstech a na telefonu mám kalkulačku, takže si dokážu spočítat, kolik dní asi budu žít, jo. A přijde mi vždycky, jako když mám slabou chvilku, nebo nějaký zásek, kdy se chovám jako dement, nebo jsem skuhra, nebo něco, tak se snažím to odrovnat jenom z toho důvodu, aby mi to pak nemrzelo, že jsem takovej byl a že jsem promárnil jeden den. Jo. To neznamená, že jdu jenom po nějaký šílený efektivitě. Jo. Může to být provalený den, ale prostě měl by si člověk každý den trošku užít. Jo. A jako každý asi se jako nebojím, no, ale tak jako mám obavu z takového toho umírání, jak to člověk zvládne, jo. Co bude, jo. Si se rozsekáš v autě nebo spadneš do sopky, nikdo neví. Jo. Ale z toho samotného faktu toho se neděsím, protože jsem na to strašně zvědavý. Jsem asi dement, ale jsem na to strašně zvědavý, co bude. Strašně zvědavý. Strašně zvědavý. Pořád tě přemýšlí. Četl jsem... No to je jedno. Ne, dopověz. Četl jsem takovou vtipnou knížku o vikinzích, o době vikingu, o tom, jak prostě cestovali po Evropě a podrobovali si ty země. Ano. A nějací vikingové prostě prohráli v Bulharsku nějakou drobnou bitvu a byli přivázeni do velikého stromu takhle napříč a prostě kat chodil a sekal jim hlavy. Oni byli jako docela drsňáci, takže ten jeden říkal, hele, až ti tu hlavu useknou, zkus takhle pohnout rukou. To se mi líbí, takový zvídavý přístup, jako jo. Takže jsem zvědavý, co bude, jestli prostě něco bude a myslím si, že jo. Já jsem došel k jednomu obrovskému prozření a to bylo, když jsem byl právě v roce 2014-15 vlastně v Jižní Americe u Indiánů, kde jsem byl takový ten nápoj ayahuasca. Ayahuasca znamená, ayahuasca, to je z kečuánského jazyka, a já znamená liana, huasca, jako je smrt. A vlastně tam vypiješ ten lektvar vlastně, že jo? A najednou se ti tady děje, že se ti tady otevře úplně jako by mysl, díky tomu tý naší šišince, epifíze prostě a tak dál, tak dál. No a zjistil jsem, že jako smrt neexistuje, že to je pouze jenom jako iluze, že my jsme, že ty naše těla vlastně jsou takový jako propůjčený a v podstatě jsme nějaká jako forma něčeho si, která jako si to propůjčila a pak zase jako odjede. Takže já najednou jsem, když jsem tohle to jako nějakým způsobem navnímal, když jsem to nějak jako viděl v těch obrázcích a pochopil jsem to, tak jsem si říkal vlastně, že se není čeho vůbec jako bát. Že jsme tady fakt jenom takhle jako na chvilku. V podstatě, jestli půjčujeme ty svoje kabáty a pak zase jako... Tak já si myslím tady o tom, že jsme takový cestující nebo v nějakým prostě, že tady tím procházíme, to si myslím taky, jo, a to je taky ten důvod, proč se toho člověk by neměl tolik bát, naopak by se měl prostě fakt pobavit, jo, i když samozřejmě zažil jsem v životě stejně jako každý těžký chvíle, všechno možný, ale to k tomu patří, jako ano. Jo, nic nemůže být vege od začátku do konce, ale přijde mi ten strach jako fakt zbytečný. Jo? Strach je největší zabiják všeho úplně. Mně se líbilo, jak my jsme šli spolu do nějakého kopce a ty si říkal, že no, tak my umřeme na 3 sekundy, na pár sekund si řekneme, super, a pak jsme v tom znova. Pak znovu v porodnici, ty vole, už zase ta dřina, vole, a slabíkář, vole. Jo. Toto má hodně dobře zmáklý v jednom svým stand-upu Lukáš Pavlásek, který v jednom stand-upu popisuje člověka, který kluka, děcko, který se odmítl učit chodit. Mm-hmm. Když se ptali, proč, tak řekl, na těch 70 let. To já se honit nebudu. Jo? Ach, jo. A pak objevil ženský, začal se honit. Uh-huh. Jo? A už to asi ho nějak tak přitahovalo to vlastně, kudy přišel, tak ano. Prostě kvůli tomu se musel začít učit chodit. Jo? A to jsem odbočil, on to je jedno. Okay. A Njágaldjörp, co vlastně znamená Njágaldjörp v názvu? Tak to Njágaldjörp jsou dvě slova z těšinského dialektu, nebo tam někde nahoru k Polsku, tak kdyby se do Karviné, nebo tam někde, ale u nás to používá v Beskydech taky, Njága je něco jako bahno, bláto, nějaká něco měkkýho, rozšlápnutá hruška, jako sračka nějaká. A Ždjörp je něco jako starý krám, jo. První Nokia, nebo prostě když máš v autě, když má někdo na zahradě starý rezavý auto, tak řekne, ty vole, co zajímáš se Ždjörpa. A ještě správně má být Ždjörp,
jo. A? Ale když jsme tu kapelu zakládali, mně to přišlo, že když je tam že je to víc sexy, jako, že to je víc takový, že to je víc americký. Americký. No každopádně, já tady mám někde, ukážeme, tady mám Maiden Valmes, to je první deska. Jaký k ní máš vztah tady k té desce? No tak jako nebej tyhle desky, tak tady spolu neležíme, že jo, to by asi nebyla žádná kapela a prostě bylo to, nahrávali jsme tu desku v době, kdy jsme ještě téměř neuměli pořádně hrát, a, ale zase měli jsme 40 písniček, ze kterých jsme, ježiš, pro mě, ze kterých jsme vybrali, nohy, ze kterých jsme vybrali prostě 15, co se nám zdali jako nejlepší a nahráli jsme je. A jak bych to řekl, byli jsme prostě, žili jsme v pocitu, že už jsme poslední česká kapela, která po revoluci ještě nevydala desku, jo. Kapelu už mastili druhou a my jsme se furt mrcacili tady v těch Beskydech, jo. Nikdo z Prahy nám to nechtěl vydat. Nechtěl nám to nikdo vydat? Ne. To jsme dělali takový to obvyklý kolečko, prostě, že posláš někde, tehdy se poslali kazety, nikdo se to neposlal, všichni nás poslali do prdele. A pak se to uvolil vydat jeden známý z Ostravy, který dělal spíš folkovou hudbu, ale tohle to oslovilo. Ale i ten si to rozmyslel. Jo? Jenomže narazil prostě na vlašské partizány, takže když nám první den, co jsme byli ve studiu, tak jsme se tam znám dolezli a začali jsme vybalovat bubny, tak tady ten borec volal, aby jsme se vrátili domů. Že si to rozmyslel. Že prostě, tak za hustý. No, a já jsem prostě já jsem mu do telefonu řekl, hele, ale my už to máme skoro hotový. Už to mám, jsem nevěděl, co říkám. Už to máme skoro hotový, to byla strašná škoda, taky to stálo 50 tisíc už. Jako. A mi říká, to bylo velký peníze. No, to bylo tehdy velký peníze. A mi říká, ty vole, to už jak víc říkal, že tam jedete dneska nebo včera nebo kdy. A říkám, ne, už jsme tady týden. Položil jsem telefon a říkám, kurva, rychle, pojďme něco točit. Ten člověk přijede, bude se to chtít poslechnout. Nic nemáme. Jako. No takže to bylo takový, jako, jak máš v životě mnoho náhod, nebo takových křižovatek, nebo nějakých okamžiků, které tě prostě přehopnou na jiný level, takže jsme nahráli tuhle desku, což bylo martyrium, jo, to bylo, nebyli žádný prostě pomocníci, techničtí, jo, dneska prostě nahraješ nějaký krákorání a fakt to myškou z toho uděláš, vole, Celine Dion raz, dva, jako, jo. Kostičky tam takhle no, sebe. No, kostičky, chlívečky, všecko. Tak. Takže to jsme fakt jako se tam nadřeli docela dost a ti lidi, co tam byli s náma, tak prostě když jsem nahrával poslední písničku Made in Valmes, ano. Tak už jsem nemohl ani mluvit, protože jsem celou dosku musel nahrát, naspívat za den. Každý den nahrával každý svůj nástroj, fakt jako rasovina. Jako. A tak už jsem jenom sípal a řval a zvukař to nemohl poslouchat a utek. Fakt. Já jsem šel k mixu a říkám, kde je Láďa? A zůstal tam hudební režisér Roman Ješ, který to s náma naštěstí dotočil. A on říkal, on už to nemohl vydržet. Já mu říkám, to je super motivace. To muselo jít takhle dolů, že? No vidíš, a jak to mají všichni rádi. No. Tak, tohle je poslední deska třecí plochy. Jaký je vztah k týhletý desce? Tý poslední úplně. Víš co, já už jsem tuhletu desku, když jsme nahrávali a když jsme ji chystali, tak jsme se zaměřili na takové věci, jako je pestrost a tak. Nesnažili jsme se, aby to byl jako koncept nějakého jednotného zvuku. A stejně jako u tyhle první desky jsem měl pocit prostě v úterý, že to je úplně bomba, že se z toho všichni poserou. No. A ve středu jsem si řekl, pane bože, musíme se tam vrátit, už na to předělat nebo nějak udělat jinak, to se nedá, to je úplná srágora, jo. Teď jsem si vzpomněl, že když jsme nahráli ten Made in Valmes, jo, tak jsme se vraceli ze studia v noci, strašně pršelo, s kámošem, s Bydlem. Bydlem mě vezl domů, s Radkem. Jo. A já mu říkal, pojď, pustíme si to ještě potichu, protože jsem už měl dítě spalo. Pustili jsme si to, pustili potichu, měli jsme to na kazetáku. A já jsem se fakt málem rozbrečil, jak je to debilní. Ajaj. Fakt, jako, víš, to seš už takovým tom, v takový ty bublině, že něco děláš strašně dlouho a absolutně nejseš schopen posoudit nic, jo. Rozumím. To prostě nevíš, jako jo. No, ale tak jako lidem se to líbí, no, mně se to samozřejmě taky líbí, jo, a myslím si, že ty nějaký pochybnosti k tomu asi patří. Mě vždycky fascinovaly ty názvy, ti kde se chceš, mi chci tě, Bajkonur, Třínohý pes, Třecí plochy. No, furt rovně. To je prostě jako, jak je tohle to vůbec jako napadne? No tak některý nenapadli mě a
Prostě snažím se, aby ten název byl jednoduchý, krátký, přemýšlím u toho i, aby to dobře vypadalo, když půjdem plagát, když na plagátě, když půjdem turné, jo, i když teda Baikonur Tour, to není moc jako úplně to není moc to, sexy, jako jo. Ale to tak k tomu patří, jo, taky na deskách je spousta písniček, které z dnešního pohledu jsou pro mě nedotažený, jo, nebo jednoduše slabý, jo, ale v tu chvíli, kdy to děláš, tak máš pocit prostě, že to je přesně ono, že to je ta největší bomba a vlastně vydáš ze sebe to nejlepší, co v tu chvíli, čeho jsi schopen, jo. Samozřejmě pak zestárneš trošku, naučíš se další věci a říkáš si, ty vole, tady to chtělo jako udělat úplně jinak, jako jo. Když o tom takhle mluvíš, tak z tvýho pohledu, který album je to nejhorší podle tebe? Nejhorší? To se ti určitě nikdo celá nezvíte. Spousta. Protože já vím, že no. Když jsem po Petra tak poznával, tak jsem mu řekl o albu Baikonur a on mi řekl Baikonur, jo. Amen, no. Chci za to vrátit peníze. Já to považuji za jedno úplně nejlepší album, který udělali. Takže... Ono je to taky hodně spojený s tím, v jaký atmosféře to děláš, jo. Třeba Baikonur jsme dělali, kdy kapela byla úplně totál v rozkladu. Mm-hmm. Už jsme byli prostě nahnutí, nebyli jsme tam všichni ve studiu. Různě jsme se motali, každý měl nějaký svý démony, zkoušeli jsme všechno možná, aby jsme to nějak zmastili. Takže na to jsem nespomínal úplně rád, protože to nebylo šťastný období úplně. Třeba z Website Story jsem měl dlouho pocit, že to je fakt sračka. Jo? Že jsme to prostě nahrali taky v rozkladu bez saxofonisty, tak jsme se nějak tak motali, jo? A hlavně já jsem, hlavně měl mluvit asi o sobě, já jsem byl v nějakým svým osobním, jako úplně prostě jsem na konci života jsem se cítil, všechny deprese už jsem popsal, osobní život v troskách. Takže jsi neměl vlastně jako jasno. No vůbec jsem neměl jasno, seděl jsem ve studiu, kapela nahrála desku, nahrála ty hudební podklady a já jsem zůstal, a byl jsem 14 dní. Každé ráno jsem vstal, dal jsem si obrovské brko a napsal jsem 2 řádky. Až do večera jsem na ně čuměl, jo. Jak jsou krásný. A když jsem vystřízlivěl, tak jsem si říkal, ty vole, co budu dělat, to je úplně k ničem, jo. A vždycky za mnou chodil Petr Slezák, který tu desku s náma produkoval a říkal, máš něco? Říkám, ne. A on, tak já jdu domů. Jo. A takhle jsem tam byl 14 dní. No, ale když si pak tu desku pustím po 10 letech, tak ty jednotlivé písničky si mě zdají dobrý, ale celá ta deska pro mě nedrží pohromadě, jo. Ale vlastně ono tohle, to ty moje pocity, ani to není až tak důležitý, protože důležitý je, jestli se to lidem líbí nebo ne, jestli oni z toho mají nějaký pocity, jo, protože hudebníci jsou jenom takový prostě egomaniaci a zoufalci, který vlastně si řeší nějaký svý komplexy, nebo já nevím co. To málo kdo o sobě řekne. No tak jako když každý nikdo normálně tohle nedělá, že prostě normálně lidi, když se vracím ze zkušebny třeba jenom o půlnoci, tak všude v barákách je tma, jako lidi večer jdou spát. Jasně, jo. No. Co jsem to chtěl říct? No, že nakonec můžeš zjistit prostě, že to nebylo tak blbý. Ano. Jo. Konec konců třeba Website Story se mi líbí a 3 plochy považuji za opravdu jako hodně povedený album. Jasný, já taky se snažím oprostit od toho, abych trpěl takovým nějakým megalomanem nebo nějakou, víš, něčím, jako že bych se z toho úplně zbláznil a furt to všem vnucoval. Jo, prostě udělám to, co cítím, jako udělám to, co nejlíp, jo. Vždycky, když děláme desku, teď hlavně v poslední 2 desky, když jsme s Marcelem, který nás strašně nakopl, hrozně nám pomohl, bubeník. Nový bubeník. Tak to děláme úplně jasně, nedodu představit, že by se to dělali líp. Jo, to krásně řekl Míra Vanek, služíme dneska, protože jsme doma v nějaký písničce má prostě ze všech svých slabých sil. Jo, prostě to, co máš, tu sílu, tak se do toho pustíš. Samozřejmě další věc je, že by ses vlastně neměl pouštět vůbec do ničeho, jo? Protože to byly Beatles, jo? Zeppelin, vole, Abba, vole. Jako, co chceš z Útiska Solanec, jako k tomu přidáš, jako. To už samo o sobě je taková drzost, že prostě jako vidím cestu fakt jenom v tom dělat si svoji lineu, to, co chceš, ty písničky. A prostě dostat mezi lidi co nejvíc. A mít z toho hlavně radost. Mít z toho radost, užít si to. Tohle je prostě tvůj život, tak uděláš, co se dá. Když se tě zeptám, jaký je tu největší sen? Největší sen? Abych byl ještě šťastnější, než jsem teď, vole. Tak to
Tak jako mohl bych říct, aby všichni lidé si měli rádi a podobné kraviny, ale jasně. To se nikdy nestane samozřejmě, že? Protože jsme pitomci. Jako. No. Proč si myslíš, a proč si myslíš, že by se to nemělo nikdy stát? Řekl jsi, že jsme pitomci? Ne, nemělo. Mělo by se stát, ale prostě, když si vezmeš, že je rok 2020, tak já si myslím, že tak někdy kolem roku 352, 1485 bychom se tomu mohli začít pomalu blížit, protože fakt jako nechápu, jo, prostě, že strašně si komplikujem život. Jo. Tak máš tady policii, máš tady armádu, máš tady všechno, jo, celý funguje tady nějaký šilný kolos, který by mohl začít fungovat takhle, kdyby jsme prostě nebyli burální hovada a to, co všechno občas jsme, jako jo. Tak. Jako já třeba nechápu, co lidem vadí na hesle pravda a láska musí zvítězit na lží a nenávisti, na to jsem pořád nepřišel. Proč se tomu lidi posmívá, jo. Proč jim to přijde jako trapný. Jo, to kdyby fungovalo, tak nemusí fungovat spousta jiných věcí. Jo, ale funguje hamižnost, chamtivost, závist, přetvářka, lež, vražda, všechno funguje. A jak nějak tomu předejte to, že to vlastně nebudu řešit a vůbec se toho nebudu účastnit? No, to bych zrovna neřekl, jako jo. Musíš si najít svoji lajnu a furt tě bude někdo otravovat. Není to jako bez boje, není to bezpracné, jako jo. Ale v tomhle tom se držím, mám strašně rád švýcarského psychologa Karla Gustava Junga a ten prostě tvrdí, že když se snažíš uspořádat si svůj osobní život ve své komunitě, ve své rodině, úplně ty nejbližší vztahy, ano. Když si dáváš každý den pořád, včetně vztahu se sebou, ano. Do pořádku, tak tím přispěješ úplně nejvíc celému světu. Jo? Nemá smysl prostě si myslím stavět někde nějaký zoufalecký barikády nebo ty vole prostě vystřílet někde nějakou porodnici jako dneska v Kábulu. Jo? Ty prostě tím jako lásku moc nerozšíříš a svět nezlepšíš. A když jsme u té lásky, co si vlastně myslíš, že je láska? Pro mě to je prostě jakýsi druh takového všeobecného dobra, jo. Myslím si, že pokud nemáš jako nějakou nemoc nebo nějaké poškození, tak jsi schopen rozlišit, co je dobrý a co je špatný, jo. A v tom dobrý to má mnoho odstínů nebo jako mnoho úrovní. A láska je tak jako tak asi ta nejvyšší úroveň, jo, že jsi v klidu. Ani to nemusí být taková ta primitivní láska mezi mužem a ženou, že to být cokoliv, jako jo, v podstatě se probudíš, je ti dobře, jsi rád na světě a když někdo sere, tak ho kopneš do zadku, jo, ať prostě jde pryč, ať se tam jde k těm lidem, kterým to vyhovuje, jo. Furt se pohybuje vlastně v tom, že dělat si tu radost a být v té svojí vlastně frekvenci nebo lajně. Jo, ale nechci se uzavírat do nějaký komunity, kde se budeme všichni plácat po zádech, jak je to bomba, jak jsme dobří, jo. Jsem otevřený zkušenostem všem, jo. Člověk se musí furt učit nebo neustrnout, jak aktivní, jo, a nelemřit se, protože víš co, jsme se o tom bavili, smrt číhá, jo, může to přijít kdykoliv, tak aby víš, jako jo, takový ten trapný okamžik, když si řekneš ty vole, ale já jsem ještě chtěl a ještě tohle, co jsi to měl udělat? No, taky samozřejmě nedělám všechno, co chci. Nic se nemá ukládat. Líná lemra někdy, jo, tak. A všechno takový, jo. Ty seš i spisovatel. No. Napsal si tady jsou dvě knížky. Tak, hezky. Petr píše. To vlastně je všechno, vlastně to, co ty píšeš vlastně na Facebook, tak vlastně potom vlastně vydáváš. No, tady je ještě takových 10 blogů, který jsem psal pro nějaký T-Mobile, pro jejich stránky a ty jsou takový velký, dlouhý, ty jsou na začátku a pak jsou tam opravdu z Facebooku statusy, které píšu víceméně každý den. A to si fakt přečtěte, protože to je někdy šílený a někdy to je prostě neobyčejně normální, takže... Tak, jako život. Přesně tak. No. Tak, já si jdu tady ještě co? Nastav svou dlaň a zavři oči. Tak. A dneska dávám dárek, vím, že Petr má rád tady Kinder čokolády. Ty jsi strašně hodný, ale mám zrovna, děkuji ti moc. Srdíčko už máš. Srdíčko mám, ale já mám teď takovou očistnou jarní kůru, krabičkovej, zatracený detox, damnet, jo. Takže vážení přátelé, my se dneska loučíme, končíme s tímto dílem hovory ze země s Petrem Fialou. Děkuji. Ahoj. Ahoj. Ahoj.